Kurva, vemte si ty prášky na vagínu, už mě neserte, ty vole. Máte tam chlupu jak na sráno, ty vole. Vy jste jako ješek, ty vole, vy všechny opícháte, ty vole, tady. Že jo, pane doktore, vidíte, že jo? Ano, ano, milé děvče. Seru na tebe, zase samý sedačky mě budeš spát, co? Což je, jsem mám nějaký pokusný králík, nebo co? Ježišmarja, je můj Josef není doma. Pane bože, vypadni, já tě nechci vidět, sračky tam jsou. Ještě ty mě budeš podporovat, moje vagina je krásná, chlupatá, to mi stačí. Nevidím. Vypadni, ti říkám, bojím. Vypadni s těma sračkama tlustejma, špeky máš, já mám hezčí, chlupatou, ale hezčí. Co máš, ty vole, proti mým chlupům, ty vole, kdyby to viděl váš muž, ty vole, Josef ze strany. Což je můj Josef ze strany? Co kecáš tady zase za sračky? Teď mám hezčí. Ty vole, co tady kecáš, ty vole, masejte. Ty vole, pane doktore, ty vole. Co kecáš? Hovno máš hezčí, hovno. Ježišmarja, že já jim mám hnusnou. To ani ježišmarja, to není pravda. Jo, co to máš, ty píčo, mámo, jedna strana, ty vole, pane doktore, ty vole, zbětej, musíte jich zbít. Ježíš, co mám dělat? Ne, nezbyt. Já mám chlupatou přirozenou. Moje vagína je krásná. Povolujete, ty vole, jdi do prdele. Ne. Já vás šoupnu do ústavu, ty vole. Ty vole, ty jsi kráva, nevidím. Ježišmarja, už s těma sračkama taky kurva už si vypadí. Maminko, ty vole, vemte si Nevidím. to. Vyholte. Vyhyni s těma sračkama. Vyholte si, kurva. Vyholte si. Seru na tebe. Ježišmarja, takový sračky mám být. Jděte do prdele. Víte co, ty vole, já vás fláknu tím a zabiju vás. Budete mi otřes mozku, ty vole, jako. No jo, no. Ne, já nechci sračky hnusný, nechci a ne. Co se to volejte, ty pičo, jděte do prdele. Nechci, ne, prostě nechci. Já taková mrcha tlustá, ty vole. No, seš mrcha tlustá, hnusná, vagínu si neholíš. Já si ji holím každou noc, každý den a můj Josef mílí, že Ty tam máš roští. Co ty Antoník to dokáže? Ty vole, co váš Josef, ty vole, nikdy vás nebral ani do hospody, ty vole, můj muž každou noc. Tak, tady si to vemte. Opatrně na to, pane doktore. Otevři tu tlamu zase. Ne! Tak, a máš ty Pojď. hajzle. Ty čupko jedna tlustá. Pane doktore, ty vole, Ty konečně. seš kurva jedna. Jo, vidíte to, ty vole, vy furt, au, ty vole. Jo, ty seš piča. Ty seš kurva. Jo, vojsky. Ale paní, vždy ta vagina je hezká. Vždy je zdravá. Nemáte roští. Ne. Ty sračko, ty mi do toho nevíš. Hele, ty vole, já už tě fláknu, já tě majzlu, 3, 2, 1, šmejk, bum, a, teď asi prdele. Ne, Co to už dovolé? jdeš do prdele s tím. Ty vole, já si jdu s ním asi ošukat, tak víš co, čekej tady, můžeš slepice ošukat, jak chceš a čau. Já nevidím. Pane doktore, vidíte jaká to je mrcha, a pojďte, teďka mám šát na prdelku, jak, já to taky zkusím, jaký máte hezkou, vidíte? Tak a jdeme. Zase zašukat, co?